Von kako. Čili dvě rasy. Jedna brouka něčím. Potom po druhých zápasoch ľudia vyhráli. Ľudze vyhráli. Nevím, nestíhám. Víš, Magic Spell, Magic, zamkli něco, nějakou důru. Many years later. Mr. Bot. 2-1-X, nevím co, asi 2010. Legendy hovorá, že týto, že kdo to vyklíbuje tuto mountain, tak prostě se ztratí, skončí. Máme konec tma. Jeden to vyklíboval a spod Kelsa, no. Vidím. Spadel. Tak si spadel. Lavce. Asi vrici kamaráda. Oh, jde se hrát. Bum. Další video, dneska tady máme speciální video, protože dneska si zahrajeme hru, kterou točím velice opožděně, je to hra z roku 2015, ale je to kvalitná hra. Nevím, točím to strašně neskoro, ale vím, všechny hry točím strašně neskoro, já jsem strašně taky pozadu, já nevím. Který ke tyto hry se točí, tak já jsem neměl to na čem je točit, že to vše doháňám. Nevadí, je to kvalitka, zahrajeme si to. Se pozdravil, ne? Dobré, dneska si zahrajeme Undertale, ale je to nová série Undertale, doufám, že se vám bude líbit. Na úvod bych asi řekl také, že ty, co vidí kostečky a začnu to hejtovat kvůli tomu, že vidí kostečky, tak toto je pro vás a dovidenia. Myslím, že můžeme hrát. Já na to nic nevidím, to okno je asi takéto malé, to okno je fakt takéto malé, kámo. To je malé. Táto pěs, 50 eurovka, tak to je to malé, demetné, fakt, jako, já nevím, či se takto normálně hrávali v 2015. hry, ale já netuším, nevadí, jdeme na to, takže, F4, dojde celou tomu na full screen, měla jedna, aha, takže tento obtáhník jsem tu fakt nemusel robit, dobré, super, tak jdeme na full screen, dobré, exit, prosím, dobré. Begin Game. Jsou na to velice zvědavý na tady tu hru. Člověk se to nehrál, o čem ani nevím, o čem to je. Vím, že iba nějaký týpek prostě dvě rasy bojovali a lidé vyhráli. A prostě ty duše těch prohrátých, takých těch divných monstrů, vole, já nevím. Jaké rasy, když byly vtedy ludze a byly nějaké, vole, mimozemšťani, já nevím. Tak ty duše, co prohráli, tak vlastně zapečatili, vole, Magic Spell, vole, Magic, víš, Magic Spell, vole, z Overplayu. Tak prostě zapečetili to, vole, do nějaké nevím čeho, pozemí. No a tam jakási zázračná skala, že když do ní spadneš, tak už se nevrátíš. Týpek do ní zakopel a spadl, už se nevrátí. Named Fallen Human. Máme nazvat Falného Humana. Dobré. Takže, myslím, že můžeme mu dát krásné jméno. Kde je? Já bych mu dal jméno Anton, ale kašleme na Antona. Že mi napadlo něco lepšího, kaš. Nemůžeme sem dávat oné. Ty mekčeně dlužně, tak asi ne. Dobré, tak nevadí. Tak myslím, že máme krásné jméno pro něho a máme Pištu. Tady je Pišta. Zeznáte se s Pištu. Pišta nás bude sprovádzat tuto hru. Jdeme dále. Is name correct? Skvěle, no. Asi mi to vrátí zpátky. Yes. Pišta je korekt. Jdeme hrát. To jsme my? Dobrý. Může to zase další šipková hra. Tak super, no. Tak budeme hrát šipkama. No to jsme v té fálnuté onej věci, nevím. Jdeme dálej. Vše to má rámy, ta hra. Strach hra, ta hra má rámy. Máme tady kvítku. Ok, kvetek. Kvetek tady na nás hovorí. Hovdy, I'm Flowey. Flowey, to je Flowey. Dobré.
Ty si ten nový pod zemník, ne, tcha, není se tcha. Goli, musíš být, vole, zmatený. Někdo og to naučit tebě how, teda jak, tady věci fungují tady okolo, tohoto podchostia, tohoto underground. I guess, já typnu malý starý, já bude mět toto. Připravený, here we go. Toto je, ještě ne, já to nechcem, to hrát. Já to vidím. Love is shared throat. No, dobré. Šerujeme Little White Friendless. To co je? Ty idiot. Z nějaké kytičky se vole stala jakási procivná. V této světě je zabitý, alebo být zabitý. Toto je jaká, já si chcem, že to je nějaká milumirovná hra, ty vole, toto se zvrhává jaksi. Hej, co to je, to je dobrý kvetek. To je dobrý kvetek, budeme tento kvetek nazveme Květka, dobré? Dobre, také. A jo, ona se volá Květka. Květka, to je kvetek. Taky, tak asi tak. Why what, anyway, já to nechci překládat. Nemůžu to hýbat, já se nemůžu hýbat. Zemří. Dovidenia. Konec hry. Wow, originálna hra, wow. O? Se zlutoval normálně, no? Co to bylo? Ohníček, vole, ohník. Co to je? To je osel? Fallen down. What a terrible co za hroznou kreaturu? Já nevím, že mi ubližuje chudému, pocestnému, inkorektivu. O, nebuď vystrašený, moje děcko, toto je moja mamka. I'm Toriel. Charakter Usteru, to je trotlicáno. Já se prešla až já prechádzam této místo každý den, aby se mohla vidět, kdo prostě padel dole. Že si první člověk, co se došel po druhé časy. Pojď! Já tě naučím, co katakomby, to jsou katakomby, počúvaj mě. Táto část. Dobré, jdeme za ňu. Kam jsme to vešli? Dobrý. To je safe. The shadow of the right looms above. Dobré. Dobré, sejvli jsme to tady. Vítaj ve svém novém domově. Dobré, v nějakém inkonektováno, nevím co to je. Povol mi, aby se tě naučila co si. Jo, to je heslo nějaké, dobré. Běž za ňu. Ježíš, dobré. Že to je celé prostě nějaký spucová map celé toto. Někdo musí prostě to solvnout, já nevím. Díme už konečně hen tam dále. Abys urobil progres starý, budeš muset potřebovat nějaké jiné cviče. Neboj se, já nevím. Zase nejsem rodinný Angličan. No tak bude to urámované celé, bude rám tady a bude rám tady, no tak bože. Je toto. Bum, jo. Super, no. Hodíme do další místnosti, jo. Já nevím, kde je monster, prostě ti může oblížit, jasně. Chápem. Že musíš být nastavený pro tuto situaci. Neboj se. Hej, tu je panekýna. To mi píše Instagram, tak hodoriti. Jdeme. Já chci hrát. Ježíš, to se tady sami vypráví a já chci. Myslím, že to je jiné strany. Čau! Jdeme dále. Co chceš po mně? Můžem? Aj. Já nevím, co hraje. Fight. Dumi. Aha.
Ja som na to jeden pokus. Jep! Do prostriedka. Ja som ho zabil. Ha ha ha! Ja docela mal pista. Dobrá pista. Dobrý pista, ty si dobrý, no. A to je dobrá Marikina, keď si mu dal najdu ranu, super. Mrtý, reálne, co to je za Marikinu? Tady je nejaká další pucla. Tejto místnosti. Môžeš to, vole, vyriešiť? Môžeš to vyriešiť? Co je toto za listy? Môžem klímbovať? Nemôžem klímbovať, idem ďalej. Ježiš, zas co si, kto, co je? Krogit. Ty krogit. Bum, skoro na prasítku. 17, jo. Ta žaba sa tej trotlici lekla. Dobre, tak idem ďalej. Ja zviem, odkiaľ sa vynorila tá trotlica, teda tá hentá žaba. Toto je pucla, ale tady není... Ja neviem. O! Provede tady týmto. No. Pucle budú trošku nebezpečné pro tentokrát. Všim máš všetko hotové. My child. Stejnak ja mám proste ťažký request nejaký. Za hudbu, kámo. Ja mám uložené asi 10 Undertale hudbiček, ale toto nepoznám. Znači, ty bude žlutý jakýsi, ale. Dělaj. Také si dlhé už toto, ale. Sloup. Nebudu tam. Ono tam je. My child, don't worry. I did not leave you. You are smelly behind this pillar. Roasting me. Ale ten svetlo... No, nieco. Jo, jasne, je to všetko nebezpečné pro... nachádzaní jen tých, vole, preskúmavaček, je to nebezpečné, jasne, bych mi dali tie už ja. Co to zase je? Ring. Boom, ring. Hello? Is this to real? You have not left the room. There are few projects ahead, they have a... Tu je zase Frogiro. Ne, dobra. Tu je safe. Safe. Ale... Safe. Ok? Pysl. Ja dnes na to píšu, ten píš, to je nešiša zase. Frogit, hopet, close fight. To zabiju hned. Či? Bum. Aj. Už to začíná! Už to začíná! And fro? No. Frogit. Boom. Zabil som ho, dobre. Okej. Okay. Zabil ten enter, že to musím stále stláčať, aby som išiel ďalej. Kde je ta trotlica? Co bylo, sa skrútil. Doprava ideme. Zvonení! Hello? Je to tutoriál? My sa to nechce prekladať, kámo, toto je fakt tak nedôležitá časť, že to je možné ani za to. Zas! Prosím ťa. Je to nechce takto moc preskakovať až, lebo to môže byť nejaká otázka. A môžu dať proste si nejakú špatnú onú, klik. Ešte raz sa zvoníš a ťa... Už krtím. Zas tu desuje. Ježiš, kde sa stoto, kámo? Bum, doprostitko, presne. Hop. Bum. Rybid robic. Co? Rybid robic? Co? Levej. Bum, si letej. Thank you.
No reálne bolo všetko. Bolo fakt všetko, co sa potrebovalo urobiť, kráva. Bolo doslova všetko. Ach jaj. Ježiš, co za chce? Vieš pre proste už. Vieš, tam niečo vyskočí určite. Co to je? Co to je? No na začiatku, že? No. Ach jo. Zastujete to frbit. No jasne, hm, dobre. Je to táto moc logická ona. To sa státo, vieš, Ježiš Kriste, co je toto za útok? Samozrejme si syn, jednu z tých oných. Ježiš, chlapa, už sa to vyhrálo. Dobre. Né. Sem. Otočíš to? Ježiš, chvála Bohu, díky Bohu. To je! Ty špina. Dobre. Safe! Prvý nejde safe. Tak sír si seberem. Dobre. Ok. Tu je ta mouse hole, hen. Ja sa divím, že nezautočila nejaká mouse. Jo, typka, musím to odehnať preč. To robí zase jak. Skoč! Yes. Ježišmaria. Kde ona? Ghost! Toto zbal znam. Toto velice prvnete. Toto hodbu mám uloženú. Akorát som si vymiesla, lebo som ho nepoužívala, ale... A to co mi ľúbi, to je dobré. Ježiši Kriste, Trzi, co plačkeš? Co? Plačko. Jo, mě se to vyhýlovalo, ona se presilo, prosím, krása. A je fakt. To je. Dám víc v texi. Bum. Už chápem, tému to. Jaj bože, tady tyto tvoje slzíčky si nechaj na potom. Jaj. Dobre. Ojívám sa, dobre. Už by ťa to mohlo zabít, ale. Jaj no. Nemôžeš zabít ducha. I hope because I didn't want to be rude. Sorry. I just made this more awkward. Pretend to be beat me. Oh. Jo, bolo dobre. Lost? Kde je tady? Co zase, čau, no. Well, since I have cleaned up, no. Ja vlastne už tady s náma není, no. Sme sami. To chce? Pick them up? Crazy ten... Kámo, to je na dlouho, fakt, ale hrozně na dlouho. Klik. Ne, děkuju. Myslím, že jsou ty frogy tady takto.
To je tady napísané. Tady je iba jeden switch, no vidím. Tady nevidím žádný switch. Proč, co to bylo? Jaj. Že iba jeden, co bude fungovat. Co je toto? Ježiš, ne. Uj, ta vypadá hnusně, kámo. Ten tak výraz, kámo, hnusný, ty vole. Ježiš, ne. Mrkví, mrkví. Mrkví jsou dobré, ale nech mě. Kámo, co? Já myslím, že tady by to byl dobrý čas na ukončení tady tohoto díru, abych to tady fakt řekl, že rád ukončil už. Pista, stejte, co? Dobré, no. Dobré, já myslím, že toto by mohlo vypadat na nějakou zajímavější sériu. Takže ok, já to už mi pocit, že to like, odběr, budu velice rád. Uvidíme se od došle, zatím, čus.